Dobrý den, já jsem rád, že mohu využít téhle příležitosti a pozdravit občany Lednice a Nejtku. Samozřejmě všichni víme, že jsme v situaci, která je hodně výjimečná, na kterou nejsme zvyklí, zřejmě ani úplně připraveni, tak bych chtěl v první chvíli především požádat, abychom všichni dodržovali opatření, která jsou vyhlášena. Myslím si, že to v tuto chvíli je nejdůležitější. Důležitá je vzájemná solidarita. My jako obec samozřejmě se budeme snažit maximálně pomoci, ale naše možnosti jsou pochopitelně omezené. A už ten týden a půl nouzového stavu ukazuje, že bez vzájemné pomoci, spolupráce, solidarity se určitě neobejdeme. Takže bych také rád využil téhle příležitosti, abych poděkoval všem, kteří dělají něco navíc i pro své spoluobčany, především pochopitelně starší spoluobčany, ale i ti, kteří jsou nemocní a neměli by zbytečně vycházet, tak jim pomohou. Největší přehled o sobě mají sousedí, takže spoléhám na sousedskou výpomoc. My pochopitelně rádi vypomůžeme, tam, kde se na nás někdo obrátí a požádá o nějakou spolupráci, rádi zabezpečíme to, co bude potřebné, ale moc si vážím toho, že tu dobu zvládáme zatím solidním způsobem a že si skutečně dokážeme vypomoci. My jsme zatím téměř dokončili rozvoz roušek pro všechny občany, které jsme nakoupili. Předpokládáme, že pochopitelně přesto, že jsou to roušky na více použití, nebudou stačit na celou dobu, ale v tuto chvíli už je spousta nabídek a důležité je, že to období, kdy roušky v podstatě nebyly, se podařilo zase překlenout prací některých z nás, kteří dokázali zareagovat a podle nejrůznějších návodů na internetu textilní roušky vyráběli. Já myslím, že v tomhle směru se ta situace zlepší. Pořídili jsme také dezinfekci, protože jsme zjistili, že v podstatě není k sehnání běžně prostřednictvím obchodu. Takže jsme zajistili do každé domácnosti jednu lahev dezinfekčního prostředku. Myslím, že v tomto případě dezinfekce může vydržet na delší dobu a aspoň tímhle způsobem jsme mohli vypomoci. Jináž platí omezená doba pro otvírání obecního úřadu, to nakonec vychází ze nařízení vlády, ale my jsme, a chtěl bych to ještě zdůraznit, už přijali opatření, že co se týká místních poplatků a podobných záležitostí, tak jsou pochopitelně termíny všechny prodlouženy, tak pokud jsme měli my termín do konce března nebo půli dubna, tak prodlužujeme o 2 měsíce, takže není potřeba v tom omezeném čase chodit na obecní úřad, pokud to není důležité z nějakého jiného důvodu. Zatím nefunguje sběrný dvůr, ale toto myslím, že jsou všechno věci, které dokážeme alespoň v řádu týdnů překlenout. Samozřejmě sběr separovaného odpadu na konci měsíce proběhne stejným způsobem jako vždycky. Objevuje se celá řada dalších věcí, které sebou tenhle stav přináší, takže jsme připraveni informovat a jsme připraveni také odpovídat na různé dotazy. Takže všem přeji, abychom toto období vydrželi a překlenuli co nejlépe a aby také nebylo, pokud možno, co nejdelší, protože určitě i to do budoucna by hodně komplikovalo potom následný život. Takže hodně zdraví a štěstí všem.